Na každé planetě v galaxii existuje starobylá síla. Mocná a magická energie, které zde na Akilienu říkáme Dech. Tato energie je tak silná, že musí být spoutána. Uvolňuje se pouze při galaktickém fotbalu, nejúžasnějším sportu celého vesmíru. Avšak před 15 lety Akilienem otřásla ohromná exploze, která zničila naši magickou sílu a pohřbila tím i naše šance v poháru galaxie. 15 dlouhých let bez silného týmu a všude kolem jen sníh a led. Nyní se však naděje vrátila. Mladí a odvážní hráči se pokoušejí předešlou sílu Akilienu opět získat zpět. Náš osud je v jejich rukou. Galactic Football. V minulém dílu jste viděli. Tvůj přítel zachránil život Sony Blackbonce. Postarej se o něj, jo? A co Galactic Football? Po 15 letech se znovu setkává tým Akilienu a Shadow v rozhodujícím zápase. May, budeš rád s G-Jokem v útoku. Teď už máš všechno, co jsi chtěla. Mohla bys mi vrátit ten náramek? Máte děti, pane? Ne. Co je to za otázku? Zapte je! Zapte ty ubohý chudáky! Absence Micro Ice je v zápase citelně znát. Nevzdávej to! Zápas ještě neskončil! Go Snow! Go Snow! Go Snow! Penalta pro Shadows v poslední minutě, to je hrůza! Všechno je to moje vina. Ne, May, to je chyba nás všech. Prohráli jsme. Ale dobrá zpráva je, že mám zpátky svůj talisman. Štěstí se vrátí. Štěstí i všechno ostatní. Černá díra. Joku, Arč nás volá na poradu. Už jdu. To bych rád věděl, kde je. Doufám, že se mu nic nestalo. Neboj, Micro Ice určitě přivádí piráty k šílenství. Brzo nám ho pošlou zpátky. To je fakt. Tak jdeme. Zápas dnes večer je naše poslední šance. Buď vyhrajete, nebo nejdete do kapu. Nebude to lehké, když nemáme Micro Ice a Tren je zraněný. Vlastně nevím, jakým zázrakem bychom mohli vyhrát. Dokážeme to. Já se tě na nic neptal, Rockité. Shadows počítají s tím, že tenhle zápas vyhrajou mnohem z nás než ten předchozí. To je příležitost pro vás. Zkuste ji využít. Musíte dodržovat všechno, na čem se před zápasem dohodnete. Trene, koukni se na Klempa a já... Omlouvám se, že jdu tak pozdě, kouči. Pokračuj, já se chytnu. Něco jsem zase řekl? Já vím, že jdu pozdě, ale byl jsem se trochu projet a... Trochu projet? Micro Ice, do kanceláře. Co se děje? Doufám, že budeš na hřišti a že budeš ještě navíc v dobré formě. Micro Ice, náš tým bojuje o kvalifikaci do finále kapu. Já vím, ale... Nic nevíš, kdybys to věděl, tak by ses netoulal kdo ví kde se Sonym Blackbonesem. Cože? Já se někde toulal se Sony Blackbonesem? Micro Ice, nehraj si se mnou. Odešel si od týmu bez výčitek svědomí den před důležitým zápasem, vrátíš se za 2 dny a tváří se, jako by se nic nestalo a že ses byl trochu projet. To není pravda. Odešel jsem sotva před 2 hodinama a... Já si nic nepamatuju. Přiznávám, odešel jsem z akademie, ale co bylo pak, si vůbec nepamatuju. Dobře, věřím ti. Museli ti vymazat paměť. Piráti to někdy dělají svým zajatcům. Nic se neděje, Micro Ice. Od této chvíle je tým jako předtím. Musím s tebou počítat stejně jako ostatní. Míč je tvůj, Micro Ice. Chápu, zvládnu to. Yeah.
Dobrý, hotovo. Projdi se. No? Budu moc hrát. Ty jsi čaroděj. Nevím, co bychom si bez tebe počali. Opatrně, že tě chvilku nic nebolí, ještě neznamená, že se to zahojilo. Buď bez obav. Snad? Víš, kdo to je? To je pravá ruka Sonyho Blackbonese. Zrádce hvězd. Terorista galaxie. Už jsme se báli, co se s tebou stalo. Tak všechno vyklop. Snad až pozdějc. Jdu cvičit. Večer mám moc důležitý zápas. To teda musela být perná čtvrthodinka v Archově kanclu. To není tvoje věc, Joku. Nemáte plkat, máte trénovat. Do toho! Můžu dál Micro Icy? Jen pojď. Hele, Micro Icy, ty si fakt vůbec na nic nepamatuješ? Jestli to chceš fakt vědět, tak vím všechno, než jsem zmizel. Je jasný, že jsem byl fakt pryč, když nám Arch ukazoval zápas, na kterým jsem nehrál. Předtím jsem tomu vůbec nevěřil. Micro Icy, mně je líto, co se stalo s May. Ale ona intrikovala. Postavila nás proti sobě. Ano? To je dobře, že jste tu oba. Dobrý timing. Chtěla jsem s vámi mluvit o určitých věcech. A jsi si jistá, že my o nich chceme mluvit taky, May? Trvala na tom moje matka, já to nechtěla udělat, já vás mám oba moc ráda. Prosím tě, ty nás máš oba moc ráda, jo? A myslíš, že my dva ti o to stojíme? May, za jednu věc bych ti rád poděkoval. Děkuju ti za to, že už vím, že mé přátelství s Jokem už nikdy nikdo nezničí. Díky, Micro Icy. To je super. Micro Icy, jsi v pořádku?
Jo, jen ten náramek. Myslím, že jsem na někom viděl úplně ten samý. Za to můžou určitě piráti. Nasadili ti do mozku nějaký vir. Jo, tak radši půjdeme. Nebo to odehrajou bez nás. Neblázni, když tak to projedou. Vstávat, jsme blízko souhvězdí Shadows. Jestli se nemůžete probrat, tak se podívejte ven. No, planeta Shadow není moc přátelské místo v galaxii. Držte se, bude to síla. Počkejte tady. Pojďte. Konečně. Co je mi přivítání? V žádném případě tu nezůstanu, já tu nevydržím. Zkoušej provokovat. Mohl by prosím Arch dojít k bráně číslo 5? To bude Artregor. Lavice je pevná. Pojď dál. Chtěl jsem říct, že mě moc mrzí, že jsem odešel před tím zápasem. Nikdy bych s pirátama dobrovolně neodešel. Nevím, co mě to popadlo. Tak už se netráp. Jsme rádi, že jsi zpátky. Slibuju, že už se to nestane. Chci hrát s váma. Dokud budu moct. A chci vyhrát cup. Společně. Neboj, uděláme, co je v našich silách. Microicy, proč o tom tolik mluvíš? Kde je problém? Ale nikde, jen jsem trochu nervózní z toho zápasu. To máte hezký místečko. Tak Archie, jsi rád zpátky tady u nás? Díky za přivítání, Artegore. Planeta Shadow je milá jako vždy. Přijímám kompliment, můj milý Archie, ale přejdeme k důležitějším věcem. Co tví hráči? Ve skvělé formě, díky za optání. Nebude jim líto, když je vyřadíme? Zápas ještě nezačal, Artegore. Ale no tak, obavíme, že nikdy nevyhrajete. Ani teď, ani jindy. Vybral jsi stranu už dávno, Archie, a stojíš na straně poražený. Promluvíme si, až zápas skončí, Artegore. No, podívejme, koho tu máme. Půčík se vrátil. No jo, já vím, proč se zvrátil. Musíš jim pomoct k velký prohře. Na druhou stranu... Tví kámoši by možná radši hráli bez tebe. A řeknu ti proč. Protože mají dost tý tvojí žalostní hry. Hej! Synede, máš 30 sekund na to, abys odešel. Drahý Rokite, proč pak pořád hraješ s tou bandou chudáků? Je tě u nich škoda, hraj s námi. 10, 9, 8. Tak začím. Chudáci. Právě začíná poslední zápas skupiny A mezi Shadows a Snow Kids. Upozorňuji vás, že Shadows nedali našemu kanálu povolení k přenosu signálu, takže budu komentovat zápas přímo živě ze studia. To je škoda. Kdo si myslí, že jsou? Liga by jim měla dát pokutu. Máte sílu si udržet postup. Udělejte cokoliv, aby vás Shadows nezlomili. Je to tým jako každý jiný. Má taky svoje slabiny. Nenechte se vyprovokovat. Agresivita ano, ale jen s míčem.
co máte prázdniny? Go, Snow, go! Go, Snow, go! To je lepší. Go, Snow, go! Mám z toho divný pocit, když hrajem pod zemí. Divný pocit můžeš mít, až zápas skončí. Simbaj, jak je na tom tren? Z 80% dobré. Pokud se bude šetřit, zvládne to. Určitě. Klemp ho dal dohromady. A tady jsou. Připomínám, že pokud Snow Kids nevyhrají, nebudou hrát ve finále kapu. Přejeme jim všechno nejlepší. Chcete prohrát? Chcete? Takhle nikdy nevyhrajeme. Je to jen jeden z mnoha, Archie. A máme tu první gól Snow Kids. Je to hrozný začátek a budou mít opravdový problém, pokud nezvýší tempo a budou hrát jako dosud. Nikdy nedělej. Arch, synet. Já vím. Smog ho ovlivňuje víc a víc. To už nikdy nedělej. Vytrpět nejvíc urážek. Viděl jsi, co udělali tvoji dcerce? A ty na to nic neřekneš. A co mám podle tebe říct? Sedni si na zadek a zavři klapačku. To je neuvěřitelná smůla. Tren právě vstřelil gól do vlastní branky a Ahi tomu vůbec nebránil. Snow Kids
se z neúspěšného startu vůbec nevzpamatovali. Víš, co jsem řekl? Příště mi nepomáhej. Mám radši přihrávky. Tak co, Archie, jak se ti to líbí? Simbaj, jak je May? Může hrát, ale ne už naplno. Dělej. Víš, co jsem řekl? Klempe? Shadows mají kontrolu nad 68% plochy hřiště. Simbaj? Už jsou unavení. Měli moc nárazů tělo na tělo. Mám radši ponížení než vítězství. Uvidíte v příštím díle. A teď jim ukažte, jak umíte hrát. Jinými slovy, pokud Archův tým vypadne z turnaje, Metaflax nebude fungovat, je to tak? Prosím, jsem v nebezpečí, odpovězte někdo. Pochopíš skutečnou podstatu slova ponížení. Pro Jetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2006.